No a je to. Paráda. Prodáno. Tak jaký z toho máte pocit? Rychlý. Pecka. A jak probíhal prodej staré plynárny od začátku až do konce, se dozvíte tady. A hele, někdo mě chce? Dobrý den, velice mě zaujal váš styl prodeje. No jo, tak to nebude žádný blbec. Vlastní nádhernou nemovitost, stará plynárna v Řensku, v Národním parku České Švýcarsko. Jsem na tu tvoji nádheru zvědavej teda. Přemýšlím, že bych šel do předčasného důchodu a nemovitost možná prodal. Ale je to srdcová záležitost. Nějakej srdcář, to si budem rozumět. Koukněte na staráplynárna.cz. S pozdravem, Pecka Jan. No tak Pecka, tak jedem! Jako James Bond. Krávo, jestli tam spolu. Jako James Bond, ty vole. Nazdar, ty stará plynárno! Nazdar, kámo. To video je fakt pecka. Díky, šéfe. Co na to vůbec říkal pecka? No prej pecka. Tak pecka. Hele, volá pecka. Ber to. Dobrý den, pane Pecko. Momentíček, dám si vás na hlas. Prej. No, přímě. Mě to moc nadchlo teda. Myslím si, že ta muzika je taková moc agresivní na tu budovu. Není tam. No. Tak to je teda pecka. No nic, měj se. Tak co teď? Já jdu volat mamce. Čau, mami. Tak mi volal. No, pecka. No, nebyla. Jak jsi mi vždycky říkala, popeláře. Jinak zítra jedem černý, tak se jedejte ven a uvidíme se. Tak večer na poradě. A teď jsem přijel domů a měl jsem klid na to pořádně se na to podívat a není to špatný. A je to dobrý, musel vás pochválit, no. Na video prohlídky, profesionální fotky, 3D půdorysy a vlastní web nemovitosti jste už ode mě zvyklí. 5 jazykových verzí webu a nadabování odrodilých mluvčích do němčiny, angličtiny, ruštiny a polštiny jsem ale realizoval poprvé. Vím, že to opět zvedá moji hodnotu, tak se dívejte. Just like James Bond. Jeśli szukacie znakomitej inwestycji w nieruchomości, która nawet w czasach COVID-u ma wycenę ponad 12% rocznie. Das nenne ich Natur! Так возьмите трубку телефона и позвоните мне, я охотно лично все здесь вам покажу. Следите за мной в социальных сетях, Facebook и Instagram, а также на YouTube. Юш? Každý úspěšný člověk začínám svoje rána s Forbesem. Tak co tady máme? A hele, skvost Hřenska v prodeji za necelých 32 milionů. Tak to zní zajímavě.
Na prodej je také architektonický skvost v Národním parku České Švýcarsko, restaurace a penzion na místě bývalé plynárny. Majitel chce využít doby, kdy jsou ceny nemovitostí vysoko. Podle realitních agentů důvod, proč prodávají i další podnikatelé. Lidi se dneska snaží uchovat peníze a ta nemovitost pořád je něco, co z našeho pohledu je jistá věc. To znamená, že asi nejsem schopný říct, jestli to jsou víc byty, víc domy, víc chaty. Řekl bych, že reality jako takový dneska šlapou na plný obrátky. Pane Hanousku, co byste řekl o staré plynárně? Tak tohle byl celý příběh o prodeji staré plynárny. Forbes, Česká televize, dabingy do 4 jazyků. Víc už pro prodej vážně udělat nešlo. Zavolejte mi a probereme, jak co nejlépe prodat i vaši nemovitost. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.